Přeju vám krásný další červnový týden. Tento týden mám jenom pozitivní zprávy. Skrytě z kraje týdne se ale mohou objevovat různé naschvály nebo zvýrazňovat situace, v nichž nám není přáno a nemůžeme se hnout z místa a nic nejde, jak potřebujeme, ale dočkejme času. Je to jen dočasné. Už s dalšími dny a zejména pak v druhé půlce týdne začne takový fičák, že možná ani nebudeme stíhat. A tak je dobré z kraje týdne nabrat síly, zastavit se a možná si tak nějak osekat život od nějakých zbytečných lapačů naší energie. Týden obecně totiž přináší vyřešení, účinné vyřešení toho, co nás dlouhodobě tížilo v oblasti přemýšlení o tom, jaká bude naše budoucnost, směr. Přináší, nač čekáme, nebo naopak odnáší do budoucnosti semínka, která zasazujeme a budeme očekávat výsledek. Můžeme jakýmkoliv způsobem budoucnost formovat, prakticky i v pouhých myšlenkách a plánech. Přitahovat to k sobě. Zdá se, že v tento čas uvidíme postupně svůj život opravdu realisticky. A pokud využijeme i myšlenek typu a co kdyby to tenkrát bylo úplně jinak, tak můžeme s mnohými životními tématy opravdu hnout kupředu. Vyvstanou nám z toho všeho nová řešení, jiné úhly pohledu. A to i tehdy, když ta témata byly těžký jako kameny. Klíčem k úspěchu je, nazvala bych to, zmenšení objemu dat, která ohledně svého života nosíte v hlavě. Oprostit se od zbytečností, očistit se. A tomu možná pomohl i minulý týden nebo začátek tohoto týdne. To, co vás zatěžuje, co vás zpomaluje, stěžuje tu energii, to tentokrát uvidíme opravdu zřetelně. Bude to nepřehlednutelné. A nechte to být na chvíli, třeba na týden, protože nyní potřebujete tu energii soustředit na ta nejhlavnější témata svého života. Tohle odsunout, pokud to odsunout jde. A směřovat svůj úhel pohledu správně. A v tu chvíli uvidíme, že správně budeme reagovat i na to, co se kolem nás bude dít, a možná i osud bude správně reagovat na nás. Uvidíme obrovské možnosti, které se nám v budoucnu otvírají. A u někoho se mohou dít skutečně zázraky. A na druhé straně v tom nejhorším případě alespoň uvidíme, jak bychom mohli žít, kdybychom se zbavili v životě toho neplodného a spíše škodlivého. A i když tam třeba bude ještě ta zeď, tak tam už bude nadšení z toho, kdyby. Využijte tu chuť pečovat a hýčkat to, na čem vám záleží. Odložte na chvíli to nepohodlné a dívejte se kolem sebe, jestli vám život nepřináší maličko z vašich splněných snů a přece jen se po vás nechce, aby se ty sny splnily. Zkuste si svůj život nalajnovat podle svého. A věřte tomu, že tento týden nám tak trošku dělá pořádek před tím úplňkem ve Střelci, který tam bude hned následující pondělí. A pokud zůstane něco v tomto týdnu ještě nejasné, tak to příští pondělí nám v tom všem udělá pořádek. Tak si užijte týden a přeju vám, ať všechno využijete na maximum.